Dobrá zpráva. Podcast Rekonstrukce státu k aktuálním tématům české politiky. Dobrý poslech vám přeje Martin Luhan. Experti sítě k ochraně demokracie označili za významnou hrozbu pro českou demokracii potenciál čínského a ruského vlivu na demokratické instituce. Už jsme v bodě, kdy jejich vliv fakticky ovlivňuje naší demokracii bez společenské debaty. O souvisejících bezpečnostních tématech bude dnes v Dobré zprávě mluvit Jan Paďourek z Cevro institutu, bývalý vysoce postavený člen Úřadu pro zahraniční styky a informace. Dobré ráno. Dobré ráno, děkuji vám za pozvání. Začneme, promiňte, ale trošku delší citací ze zprávy BIS. V roce 2019 stát pokračoval v realizaci několika ekonomicky významných projektů, které zároveň měly silný vztah k bezpečnostním zájmům České republiky. Nejvýraznějším rizikem, které bylo společné všem monitorovaným případům, byla možná účast problematických subjektů, majících schopnost i motivaci zneužít svého postavení v projektu k dosažení vlastních partikulárních zájmů nebo uskutečnění cílů třetí strany, například cizí moci, a to v rozporu se zájmy České republiky. A za problematické lze ve smyslu popsaných rizik považovat především subjekty pocházející ze zemí, kde má státní administrativa možnost prosazovat své zahraničně politické cíle bez ohledu na ekonomické zájmy tamních společností, a to i soukromých. Pane Paďourku, to je citace ze zprávy BIS, ve které se tedy mluví o Číně a Rusku, takový je váš výklad? Já bych k tomu možná na samý úvod řekl, že mluvíme tedy samozřejmě o veřejné části té výroční zprávy, protože každá výroční zpráva zpravodajské služby má části dvě, veřejnou a neveřejnou. Samozřejmě, že s tou neveřejnou částí se seznamují pouze zákonní adresáti, jako je vláda a další prostě přesně vyjmenovaní jaksi adresáti, jak už jsem říkal. Takže můj výklad je takový, že v podstatě tahle ta zpráva, přestože akcent tu situaci k roku 2019, vlastně neříká nic super nového, protože podobné informace a varování se ve zprávách Bezpečnostní informační služby objevují už po celou řadu let. Vlastně můžeme možná říct si v průběhu posledních 10 let, pokud se podíváte zpětně, a vlastně každý se může podívat na webové stránky Bezpečnostní informační služby, na výroční zprávy, na ty veřejné části. Takže to jenom jaksi pro úvod. Jinak samozřejmě já s tímhletím rizikem a nebezpečím velmi souhlasím, především pokud budeme hovořit o té energetice, protože to je teď taková otázka, která se v České republice velmi výrazně začíná diskutovat, a víte, že vláda velmi tlačí na to, aby rychlým způsobem začala řešit tender ohledně Dukovan. A z tohohle hlediska samozřejmě jmenované státy, jako je Ruská federace nebo chcete-li Čínská lidová republika, samozřejmě mají tendenci energetiku konkrétně využívat prosazování svých vlastních cílů. Já bych tady připomněl, že se nejedná pouze o riziko, ale o jednoznačně již vyzkoušenou hrozbu. Nezapomeňte, že v průběhu předsednictví České republiky v Evropské unii, kdy Česká republika v roce 2008 tuším předsedala, tak Ruská federace, respektive Kreml, poprvé v historii použil energetiku jako nátlak politický, kdy přes Ukrajinu přestal dodávat do Evropy plyn a tím si vlastně vzal Evropu jako rukojmí. A těch příkladů bychom určitě možná našli mnoho. Já bych chtěl říci, že je to v historickém kontextu novodobých dějin taková docela nová věc, protože pokud se nemýlím, tak Sovětský svaz ani v té nejstudenější studené válce nikdy nepřistoupil k tomu, aby takhle razantním způsobem omezil tyto dodávky. A Kreml to udělal, to znamená, my se můžeme obávat, že se to může stát kdykoliv jinde a za jiných okolností. Proto to riziko je tady tak veliké. Říkal jste, že to riziko čínského a ruského vlivu, respektive těch už realizovaných hrozeb, je tedy dlouhodobě sledováno. Ale abychom se v tom vyznali, jak se odlišuje čínský a ruský vliv, respektive ty jejich projevy? Já si myslím, že obecně zájmy jsou podobné, to znamená nějakým způsobem zvýšit nebo chcete-li znovu obnovit vliv v prostoru střední Evropy. My teď budeme hovořit především o střední Evropě a o České republice. Na druhé straně postupy, jakým způsobem obě dvě velmoci k tomuto prosazování, jak se přistupují, jsou značně odlišné. Protože pokud se, jak si podíváte na třeba konkrétně aktivity ruské, tak můžeme konstatovat, že jsou to aktivity, které se dějí právě tady a teď, mají prostě za cíl okamžitou
změnu mají za cíl opravdu znovu obnovit ztracený vliv v prostoru střední Evropy, kdežto způsoby čínské jsou odlišné v tom, že Číňani nespěchají, své kroky plánují velmi, velmi dlouhodobě. Na mnoze mají tyto plány rozpracovány v příštích dekádách. A dokonce pokud se podíváte na strategické plánování Čínské lidové republiky, tak vidíte, že oni jsou schopni plánovat některé věci na 50 a 100 let dopředu. To znamená, postupují velmi systematicky, cílevědomě, ale jaksi mají přesně stanoven program a cíl. Jaké jsou ty metody, jak poznáme, nebo my ne, ale bezpečnostní experti, snad i čeští bezpečnostní experti, jak poznají ruského nebo čínského agenta, co dělá, kam proniká? Možná ani tak ne. Experti bezpečnostní, jako spíš pracovníci těch zpravodajských a bezpečnostních služeb, protože nám nezbývá než jejich skvělou a nesmírně důležitou práci spíše jenom komentovat a vykládat. Já si myslím, že to také lze nějakým způsobem jaksi odlišit, protože samozřejmě Ruská federace je tady v tom prostoru střední Evropy etablována poněkud dlouhodoběji, protože prostor střední Evropy dříve patřil do jaksi prostoru jejich zájmů a jejich vlivu. Z toho hlediska já nepochybuji o tom, že Rusové tady mají stále relativně sofistikovaně vybudovanou infrastrukturu různých spolupracovníků, kteří za určitých okolností samozřejmě jsou Ruské federaci k dispozici. Co se týká Číny, tak ta je z tohohle hlediska v tomto prostoru více nováčkem, než jsou Rusové. Na druhou stranu Čína prokazatelně používá způsoby, velmi nevýbíravé způsoby k prosazování svých zájmů, například v oblasti korupce, v oblasti jaksi získávání zpravodajských informací a tak dále a tak dále. Takže ty způsoby jsou možná, nebo respektive ty cíle jsou totožné a ty způsoby jsou nikdy malinko odlišné. Ty cíle, tak jak o nich hovoříte, na první poslech nevypadají, že by měli rozkládat český stát, že by měli rozkládat českou demokracii. Jak se to tedy může projevit v našem státě, v našem zřízení, to, že nějaký cizí stát prosazuje svůj vliv? Tak my jsme tady ještě vlastně nezmínili celé to spektrum. Já jsem tady spíš hovořil teď o jaksi jednoznačně zpravodajských prostředcích. Na druhou stranu musíme zmínit to, že oba dva státy, a každý možná zase trošičku jinak, ale oba dva státy používají jaksi i hybridní způsoby prosazování a hledání toho svého vlivu. A víte, že hybridní způsob a vlastně využití těch nejmodernějších technologií, které dnes jsou k dispozici, vlastně mají za podstatu dosáhnout nějakého cíle, ovšem velmi nestandardními a velmi netransparentními prostředky. To znamená vlastně využívání těch hybridních cílů, kdy prostě se snaží jednotlivé mocnosti v tomto prostoru uplatnit nějakou fake news, to je takový moderní termín, který se dneska často používá, nebo dokonce přímo ovlivnit některé procesy. Víte, že prostřednictvím různých dezinformací, různých zpravodajských akcí se třeba zaměřují na některé cílové skupiny obyvatelstva prostřednictvím právě těch nepravdivých informací nebo rozesílání takových těch nepravdivých e-mailů. Kdy potom třeba tím, že se do prostoru umístí zpráva, která není třeba stoprocentně vylhaná, ale je prostě velmi pozměněná, tak tato zpráva má potom jaksi pro spoustu lidí, třeba starší generace, velkou věrohodnost a samozřejmě, že tato zpráva potom nakonec může třeba ovlivnit jejich postoj. Může ovlivnit třeba jejich postoj v průběhu voleb. To znamená, že když se podaří prostě právě ve volebním procesu nebo předvolebním procesu umístit tuhletu zprávu do veřejného prostoru, tak potom skutečně může dojít i k těmto pokusům. A víte, že ruské snahy ovlivnit volební proces ve světě jsou dokázané, prokázané, není to samozřejmě jenom otázka České republiky. Víte, že ve Spojených státech, ne teď při těch posledních prezidentských volbách zatím, ale při těch předposledních, kdy poprvé zvítězil Donald Trump, byla dokonce ustanovena vyšetřovací
vyšetřovací komise v čele s bývalým ředitelem FBI panem Millerem. A není to tedy jenom prostě otázka České republiky nebo Spojených států. Stává se to ve Francii, v Německu, ve Velké Británii. Dokonce se hovoří o tom, že v průběhu referendu o Brexitu ve Velké Británii došlo k velmi podobným aktivitám i na území Blízkého ostrova. Další takovým důsledkem a tedy evidentním nabouráním, potenciálním nabouráním demokracie, demokratického systému v České republice by asi mohlo být třeba to, že zveřejňování takových zpráv může podrývat vůbec autoritu nebo důvěryhodnost médií jako takových a tím prostě nikdo už nebude věřit. To mě teď napadlo. Existuje nějaký bod zlomu, za který, když už dojdeme, tak už se nedokážeme vrátit zpátky? Víte, já si myslím, že samozřejmě, že existuje takový bod zlomu, to znamená, že tyhle ty mechanismy a tyhle ty struktury přestanou fungovat. Stanou se nevěrohodné, ale myslím si, že v tomhletom jaksi prostředí se stále zaplať pánbu ještě nenacházíme. A myslím si, že to je právě i díky tomu, že Bezpečnostní informační služba a i ostatní zpravodajské služby České republiky dělají dobrou práci. To znamená, dokážou stále ještě zatím včas ty věci odhalovat a poukazovat na ně a vlastně jejich možnosti nějakým způsobem eliminovat nebo dokonce úplně vyrušit. Těch příkladů je hodně, teď se to zase znovu objevilo v mediálním prostoru, kdy víte, že dochází k velmi cíleným útokům na některé zpravodajské struktury České republiky, dokonce ze strany prezidenta republiky. To znamená, Bezpečnostní informační služba, jako každá jiná zpravodajská služba, se jenom velice těžko sama obhajuje. Na druhou stranu existuje mnoho případů a mnoho příkladů, kdy prostě tato služba udělala obrovský kus práce a vlastně zamezila tomu, aby se něco tak rizikového a katastrofického, co jste popsal, stalo. Vy jste už dnes zmiňoval přístavbu Dukovan, byť ne konkrétně, tak mluvil jste o ní. To je jistě téma, ve kterém tedy Bezpečnostní informační služba dává nějaké doporučení, ale záleží ovšem na těch zákonných adresátech, které jste zmiňovali, tedy na politicích, jestli na ta doporučení dají. Jak to podle vás vypadá, jak to dopadne, jaký je stav tam a kdo by měl přistavovat další bloky v elektrárně Dukovany? Víte, já bych tady k tomu chtěl ještě říci, že zpravodajské služby, abychom si rozuměli od samého počátku, v České republice jsou služby pouze informační. To znamená, mají pouze informační pravomoci, nepřijímají žádné rozhodnutí, nevyšetřují žádné zločiny a trestné činy. Pokud na něco takového narazí, tak to předávají jiným kompetentním orgánům a organizacím České republiky, v republice, jako například policie. Co se týká vaší otázky, tak tam samozřejmě všechny zpravodajské služby v rámci svých působností předávají především vládě v čele s ministerským předsedou všechny relevantní informace o těchto hrozbách. Já si myslím, že vláda i na pozadí toho, co můžeme číst v té veřejné zprávě Bezpečnostní informační služby, je informována naprosto dokonale. A já vás ubezpečuji, že ta neveřejná část obsahuje ještě mnoho velmi jasně konkrétních důkazů toho, co je pouze naznačeno v té veřejné části. Stojíme dnes před vámi s předsedkyní a předsedy opozičních demokratických stran, abychom odmítli to, že Poslanecká sněmovna naslepo a ve spěchu bude projednávat takzvaný nízkouhlíkový zákon, který dláždí cestu stavby jaderné elektrárny Dukovany 2. Takže opravdu záleží na politické reprezentaci. Vy víte, že i v rámci opozice a opozičního bloku je celkem jednoznačná shoda na tom, že by některé autoritativní režimy měly být přímo vyloučeny z tohohle tendru. Mluví se zase o Ruské federaci a o Číně. A pokud chcete znát můj osobní názor, tak já s tím vřele souhlasím, protože se opravdu domnívám, že toto je obrovské riziko a toto riziko by mohlo za určitých okolností opravdu způsobit velké, velké problémy. Podívejte se na situaci v Maďarsku, na elektrárnu Péč, tam těch příkladů najdeme prostě mnoho. A já prostě opravdu jsem přesvědčen o tom, že je lepší hned za samém začátku tyto autoritativní režimy z tohoto tendru vyloučit, protože nebude to způsobovat problémy dále. Bezpečnostní rada státu měla dnes právě tuto otázku řešit, zda budou tedy ruské a čínské firmy vyloučeny z tohoto tendru. To jednání bylo odloženo.
to dnešní jednání. Vykládáte si to nějak? Vidíte zatím nějaký z těch vlivů? Tak bezesporu probíhá určitě velmi, velmi intenzivní a živá diskuse, nejen napříč jaksi politickým spektrem, ale možná i po linii Pražský hrad, vláda České republiky. Víte, že vláda České republiky jaksi je ve velice složitém postavení z tohle hlediska, protože nakonec bude muset nějakým způsobem rozhodnout. Co se týká jednání bezpečnostní rady státu, tak tam samozřejmě nemáme a nikdy nebudeme mít informace zevnitř, protože ta jednání jsou většinou neveřejná a z tohle hlediska prostě těžko tohleto všechno komentovat. Ale opravdu si myslím, že to odložení je způsobeno tím, že jaksi vyjednává se asi zřejmě nějaká pozice, která prostě nakonec umožní vládě, aby nějakým způsobem rozhodla. Je to složité rozhodnutí, ale na druhou stranu z hlediska bezpečnosti jsem opravdu přesvědčen, že to je rozhodnutí klíčové a důležité a budu tedy vládě držet palce, aby v tomto případě rozhodla správně. Ještě v závěru se trochu odkloním od tématu Dukovan, ale neopustím téma zmiňovaných mocností. Ze zprávy vojenského zpravodajství bych teď rád odcitoval krátce. Možný konflikt globálního charakteru, ke kterému svět v současnosti směřuje, je zatím v první fázi své přípravy. Vojenské zpravodajství tedy předpovídá třetí světovou válku. Mohl byste nám tohle nějak objasnit? Znovu připomínám, říkám svůj soukromý názor a ten je takový, že pokud bychom srovnali poslední výroční zprávy BIS a vojenského zpravodajství, tak můžeme konstatovat, že BIS víceméně komentuje a upozorňuje na rizika, která jsou teď tady v tuto chvíli. Vojenské zpravodajství v tomto varování, nemyslím si, že by úplně jaksi předvídalo začátek třetí světové války, ale jaksi hovoří o blízké a střednědobé budoucnosti. To znamená, že vlastně bezpečnostní prostředí tohoto světa se zásadním způsobem proměňuje. Proměňuje se velmi jaksi nepříjemně pro právě bezpečnostní a zpravodajské orgány a přesouvá se postupně do podstatně jiných oblastí, než jsme byli zvyklí. A teď samozřejmě především hovoříme o kybernetické oblasti. Jak víte, vojenské zpravodajství přijalo ten úkol, že by mělo, nebo by mělo, ale již zajišťuje bezpečnost, kybernetickou obranu České republiky. A z tohohle hlediska já vidím toto varování vojenského zpravodajství v tomto kontextu. To znamená, přesouváme se do zcela nových technologických jaksi oblastí, především tedy v kybernetickém prostoru, a to je zřejmě budoucnost, kde budeme v budoucnosti nejvíce ohroženi. Tolik Jan Paďourek, bezpečnostní expert dnes. V dobré zprávě děkujeme moc krát a naslyšenou. Moc rádo se stalo, hezký den, naschledanou. Končí Dobrá zpráva, podcast Rekonstrukce státu. Budeme rádi, když naši činnost podpoříte nejen poslechem, ale i finančně. Zapojte se na webu rekonstrukcestatu.cz.